lidi, tady Ondragon a dneska si společně zahrajeme něco fakt starého, což je Minecraft 1.0. Je to vlastně úplně první edice, co se dá teďka zahrát. Já si založím survival svět a jdeme na to. OK, takže jsme tady, je to extrémně hustý a dnešní cíl bude postavit si nějaký baráček. Chtěl bych udělat takovouhle sérii, ve kterým budu mít takhle 1.0 svět. Můžete mi do komentářů napsat, od jaký verze jste začali hrát Minecraft, protože já jsem začala hrát Minecraft od verze 1.17.3, mám takový pocit. Takže já nehraju zase tak dlouho, i když to pár let bude taky, ale myslím, že se tady najdou i někteří, kteří hrajou mnohem díl. OK. Je to zajímavý, já jsem tuhle verzi hrál jenom jednou, když jsem ji zkoušel a myslím, že tu nebyl ani nedr v téhle verzi, nejsem si úplně jistý, ale nevím. Tak, vyrobíme si klasický nástroje, že jo, protože to je jako základ, aby jsme měli věci. Ještě si natěžím 8 kamenů, abych měl na pec. Takže natěžím nějakých třeba 20 kamenů a pak se vám ozvu. OK, takže mám natěžený kameny. Já si tady vyrobím nějaký tyčky, abych si mohl vyrobit více nástrojů. Takže krumpáč, sekiru, lopatu. Udělám si samozřejmě i meč. Tak. A máme všechny kamenný nástroje, které budeme potřebovat. Je to jako fakt zajímavá verze. Máme tu i nějaký rovnou kytičky, tady se asi ani nedá sprintovat. A je to jenom rychlý klikací PvPčko, jak mi tak přijde. OK. Z ovcí nepadá maso. Tak to je hodně velká změna oproti novému Minecraftu. Já moc... Ale z krav padá maso. Tak to... A i kůže, takže možná tady budu udělat i kožený brnění, který by se mi rozhodně hodilo. Je to fakt zajímavý to takhle hrát, protože je to úplně jiný než vlastně nový Minecraft. Teďka ve verzi 1.21.11 mám pocit. Nejsem si úplně jistý teďka v tuhle chvíli. Ale je to fakt úplně jiný. Ale je to jako hustý. Já tady něco nafarmím a pak se vám asi ozvu. OK, asi to tady trošku budu prozkoumat. Nevím, jestli já jako tuhle verzi fakt neznám, takže ani nevím, jestli v téhle verzi byly třeba pyramidy na poušti. Nevím, jestli se mi úplně vyplatí jít do pouště. Ale musím říct, že je tady sakra hodně krav na tomhle místě. A došáhnu tady sakra daleko, mi přijde. Možná je to akorát FOVčkem, který nevím, jestli se tady dá vůbec změnit, ale já se měnit nebudu. Mám tu nějakou dokonce hnedka jeskyni. Jo, kostlivec. Já musím říct lidi, teďka jsem se třeba extrémně lekl, asi jste to viděli, hrozně jsem se cuknul. Ale je to jako fakt náročný ta verze, je to úplně jiný, je to takový nezvyk. OK, mám 26 masa. Já ho dám vypíct. Počkat, tady jsou jenom wooden planky jakoby klasický. Nejsou tu rozdělený dřeva. Tohle je prostě dřevo, je to prostě wood. Což mě je docela jedno teda, ale je to zajímavý to takhle vidět. To vypadá, jak kdyby to bylo cihlovatý ten... Co to je? Tohle je prokletý lidi. Já jsem to teda jako fakt moc nehrál. Asi párkrát jsem hrál tuhle verzi. A nemůžete si pravým tlačítkem nasadit
nasadit ten armor, takže to je trošku taky nezvyk. Mám už postel, ta se mi bude určitě hodit. Jinak mezi tím, co tady něco takhle dělám, tak byste měli dát like, měli byste dát odběr, protože se snažíme dosáhnout 100 odběratelů, což je teďka takovej můj cíl. A doufám, že to zvládneme. Tady to dřevo toho vypeče hodně. Je teďka poledne, lidi, takže máme ještě hodně času. Já, už je tady zase ten skeleton. OK, já jsem ho vypnul. Ale fakt jsem se ho znova hrozně lek. Hrozně tady cukám, tam je creeper dokonce. Ale já potřebuji nějakou kůži, abych mohl mít brnění. Protože něco se mi tady bude do začátku hodit. Jak tu verzi neznám, tak potřebuji být trošku pojištěný. Už mám level 4. A i tamhle ten creeper. Takže já mu tady radši vytěžím schůdky, ať nemůže ke mně. A jdeme si tamhle pro jídlo. Hrozně mě štve, jak tady nejde sprintovat, protože tady nejde vypékat dřevěnýma nástrojema. No to ne. Tak to je trošku takový, ne že blbý, ale je to nezvyk zase. Jako celá tahle verze teda. Ale jako zatím mě to baví, je to hustý tahle verze. Já jdu sehnat nějakou kůži a pak se vám zase ozvu. OK lidi, opět se mi tady projevuje moje špatné štěstí, protože mi chybí 1 kůže a už tu nejsou krávy. Takže mě ta kůže prostě nevypadla. Vidíte, že mě chybí helma, potřebuji na ní 5 a já mám jenom 4. Takže já si tady zbalím svoje saky paky. Natěžil jsem nějaký dřevo ještě mezi tím, abych měl. Vemu si nějaký kytičky do květináče, jestli tady vlastně ani není květináč v téhle verzi. Já jsem na to úplně zapomněl. Šel bych asi tímhle směrem a zkusím najít nějaký hezký místečko, ve kterým bych se mohl ubytovat. Takže jdeme. Tamhle vidím krávy, lidi, takže jdeme nasekat. Pojď, dej mi kůži. Yes, mám 6 kůže, lidi, takže to je mega dobrý. Protože si budu moct udělat kompletní kožený armor. A vůbec mi neubývá hunger, jenom když mi něco hitne, nevím jestli vůbec tady jako normálně se ubírá hunger, když třeba ho chodíte, ale bylo by to asi divný, protože tady nejde sprintovat. A je tu další jeskyně, já se do ní fakt bojím jít, protože teďka jste mohli rychle vidět, než jsem zase cuknul, co všechno tam může být takhle za rohem. 2 zombíci a 2 skeletoni. To je hustý. Ani to nejsou achievementy, to tak vypadá. Musím si dát... Ne, já jsem vyhodil meč. Dobrý, mám ho. Mně přišlo, že se zombíka padlo něco speciálního, ale asi ne. Myslím, že do jeskyní úplně chodit nebudu, budu asi jenom branch minovat. Maso se hrozný nezvyk. Já vím, že už to říkám po několika... Jo, už se začíná smívat. No lidi, jako... Noc tady rozhodně riskovat nechci, protože když jenom takhle za rohem v jeskyni se toho může schovávat tolik, tak nechci vůbec vědět, kolik toho je v noci. Takže já si sem dám takhle postýlku. Dám si sem takhle nějaký maso na vypečení. Dám si sem tohle, vyrobím si tu helmu. OK, lidi, máme první, tady máme celý kožený armor, což je mega hustý. Jdeme se poprvé vyspat a přežíváme tím první noc.
Doufám, že se toho venku moc teda nenaspawnovalo. Nebylo by to úplně příjemné, si myslím. Ale teď se nám vypeklo maso, takže já vezmu tohle saky paky a jdeme. OK, venku nevidím žádný moby, takže to vypadá dobře. Můžete mi napsat do komentářů, jestli si tu verzi hráli, od jaký verzi hrajete Minecraft a jestli tu třeba byly vesnice, protože nevím, jestli mám nějakou vesnicí počítat. Asi bych spíš typl, že ne. Ale já bych si asi udělal domeček tady, lidi. Přijde mi to tady takový hezký. Tamhle máme vodu, další vodu máme tu hodně prasat. Dokonce tu jsem teďka dostal semínka. A tady je další jeskyně. Chtěl bych být trochu dál od té jeskyně, abych úplně nemusel řešit nějaký moby, který by mě tady vylízali. Ale tady, hele, tady na tomhle kopečku to vypadá hezky, takže já tady udělám nějaký domeček a pak se vám zase ozvu. OK, lidi, takže zjistil jsem, že mi tady docela chybí dřevo, takže si dojdu ještě nějaký natěžit. Napište, jestli byste tohle chtěli, abych tohle hrál, protože mě to zajímá. Ta verze je fakt zajímavá. Baví mě. Ale nevím, co od ní očekávat. Doufám, že od ní můžu očekávat jenom to dobré. Lidi, přišel jsem na fakt divnou věc. Ty sleby. Takhle. Tak oni sekerou se ničí pomalu, ale i když jsou dřevěný, tak krumpáčem se ničí rychlejc. To jsem třeba vůbec nevěděl a je to extrémně divný. Ale jo, myslím, že tohle by pro dnešní video mohlo být všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě tady nechte like, nechte tady odběr. A to bude všechno. Mějte se hezky a čau u dalšího videa.